Ahoj, děláte něco? Tohleto video mělo původně vypadat úplně jinak. Dokonce jsem pak točil ještě jedno video, kde jsem říkal, že mělo vypadat úplně jinak. A tohleto už je vlastně ideově třetí, fyzicky teprve druhý. A doufám, že teď už mě nic během točení toho videa nepřekvapí. O co jde? Vidíte tady ponornou pilu a dvě lišty, metrovku a metra půl. A já jsem si řekl, že konečně koupím spojky na ty dvě lišty. A taky jsem si říkal, že bych vlastně mohl zkusit je i vyrobit, protože to je přece určitě jednoduchý. Jsou to jenom dva plocháčky a v každém jsou čtyři inbusy, stavěcí červíky. To bych asi zvládnul. A protože ty spojky stojí kolem 500, já jsem to konkrétně koupil za 541 plus samozřejmě poštovný, tak jsem si říkal, no, asi se nevejdu do té ceny, ale udělám aspoň video, to porovnání. Pak když mi ale přišel ten originál, tak jsem vlastně zjistil, že alespoň tenhle ten výrobek od Makity, že je úplně jiný, než jsem si myslel, že to je. Je vidět, že prostě jsem to v životě neměl v ruce a tudíž jsem měl asi nějakou mylnou představu. I když je možný, že někteří jiní výrobci to tak dělají. Myslel jsem si, že to je prostě v kuse plocháč se čtyřmi imbusy, ale tenhle ten originál od Makity jsou dva plocháčky na sobě, jsou spojený dvěma nýty, ale tak, aby se mohly pohybovat v určitém rozmezí. A pak jsou tam samozřejmě ty čtyři červíky, ale ty nejsou skrz, to znamená, když je utahujete, tak od sebe odtlačujete ty dva tenčí plocháčky a tudíž oni se v tom profilu opřou nahoře i dole. Na funkci to asi zvlášť rostlináře nebude mít žádný vliv, ale asi to má za účel to, že se nebude těma červíkama drápat ten hliníkový profil. Ono opět na funkci té lišty by to žádný vliv nemělo, ale prostě by se to tam jako poškodilo. Tak je to jediné, co mě napadá, proč to takhle je, protože co jsem pak zkoušel, tak že by to nějak jako líp vyrovnávalo ty vejšky, to nevím. Ale když jsem si právě ve videích všimnul, že někteří lidi měli problém s tím, když ty dvě lišty spojili, že jim to prostě v tom místě zadrhávalo. Takže je možný, že třeba tohleto řešení s pomocí těch dvou plocháčků je o něco lepší. Když tak mi prosím napište své zkušenosti tady s těma spojkama do popisu pod videem. No a já když jsem teda ty dvě lišty zkusil spojit, což vám teď můžu ukázat, tak jsem bohužel zjistil ještě další nepříjemnou věc, protože mi to jako úplně moc nenavazovalo. Takhle do strany to stejně musíte vždycky vyladit, tak jo, tak aby vám prostě jde tady o tu prostřední, po té to jezdí. Tady to všechno ostatní na tom úplně nezáleží. Ale vy to musíte vůči sobě, no teď podle mě praskla židle, stranově prostě vyladit tak, aby vám to skutečně na sebe navazovalo. Takže začneme, zasuneme to sem. Jenom bacha, u tohle rozpěrného systému si utáhněte vždycky jenom jeden. Když byste utáhli ten druhý, tak by vám tam potom ta druhá lišta, jak byste roztáhlo, už nedala nasunout. Tak, teď tam dáme ten druhý. Jo, zase jenom ten poslední dotáhnout. Tak, přišli děti, budeme opékat bušty. Ale já jsem si řekl, že budu natáčet i v těchto polních podmínkách, ať máte taky něco jako takový live stream vlastně. Tak, teď to tam zasadím, vyrovnám to, aby to tady sedělo stranově, což celkem vypadá dobře. A můžu začít utahovat. Tady ze zhora už dotáhnu všechny. Tak, tady ještě není. Tenhle ten vypadá, že je. Tak. A tady ze spoda dotáhneme taky ten zbytek. Protože už jsem tohleto video vlastně před chvílí točil, tak jsem si všimnul, jak krásně v té kompozici je ta lišta. Což jsem samozřejmě dopředu vůbec nemohl tušit. No a jdem zkusit tu pilu. Mám jí pomocí excentru vyladěnou tak, aby opravdu tam seděla perfektně, neměla žádnou vůli, ale šla ještě přitom lehce posouvat. Tak. Takže je vidět, že stranově to ještě budu muset trošku doladit.
stačí povolit jenom ty vnitřní dva. A tady taky. Nasadíme. No, takže v té vodorovné ose to srovnaný teď je, aby to nedrhlo. Ale stejně to drhne. A no, je to teda trošku extrémní. A já jsem zjistil, v čem je problém. Pokud to teda správně bočně vyladíte, což teď ještě úplně taky nemám, ale budiš, tak je problém v tom, že ta jedna lišta je tady vyšší. A vzhledem k tomu, že ten profil vlastně se opírá nahoře i dole, tak jediný vysvětlení je, že je to z tlustšího materiálu. Takže tady mám posuvný měřítko. Jdem to přeměřit. Takže jezdit s tím jde, ale furt to jako docela naráží. A jak říkám, není to tím, že by to bočně nesedělo, ale že je tady vlastně schod. Tady to je vejš než tady to. Tak ještě tady to nemám povolený a to úplně nepotřebuju. Takže v čem je problém? Na první pohled vidím, že tady, ale jenom fakt tady v tom místě bych řekl, je ten profil tlustší. Změříme si okolik. A tady 1,46. No 6 desetin, to je docela dost. Tak to je ten problém. Jinak ta lišta si myslím od pohledu, že bude ze zhruba stejně silného materiálu všude jinde. Ne, ale taky ne. Ale tady v tom místě je tenčí. Takže tuhle tu metr a půl dlouhou lištu, kterou mám o něco díl, tak ta je celkově tenčí, než tahle ta metrová lišta, kterou mám relativně krátce. Takže když je chci na sebe spojit, tak je problém ne ve stranový nějaký nenávaznosti, ale vlastně v té vejškový. To by mě fakt nenapadlo. No, takže trošičku zlepšit to půjde tím, a obecně, když budete mít nějaký takovýhle lišty, že bych srazil tyhle ty hranky, to asi by, nevím, proč to nedělají automaticky, no jasně, byla by to operace navíc. Takže to asi trošku pomůže, ale stejně mi to tam furt bude trošičku dřít. Anebo dávat tuhletu jako první, tu tlustší, a z ní to pak sjede na tu tenčí. To pak nebude takovej náraz, ale pořád je to prostě problém. No, takže rezumé celého toho videa, nebo původně plánovaného videa, není vlastně ani to, jestli bych to dokázal vyrobit levnějiš nebo ne, ale úplně něco jiného. Vzhledem k tomu, že ty spojky stály 5 kilo, a já kdybych to vyráběl, tak by to přišlo ještě navíc, nemyslím materiálově, ale ten čas do toho vložený, tak si myslím, že pokud nemáte problém s tím, že dlouhou lištu nemůžete třeba strčit do auta a potřebujete tudíž dvě a spojovat je, tak je podle mě lepší to 5 kilo uspořit a koupit si dlouhou lištu. Jasně, ta nebude stát 5 kilo, bude stát třeba 3000, 3 metrovka, ale to 5 kilo si můžete začít spořit. Takhle já jsem to 5 kilo v podstatě vyhodil, nevím, jestli budu používat to spojování. Stejně si budu muset pořídit ještě nějakou lištu, protože když spojím metr a půl a metrovku, tak mám 2,5 metru. A já když budu potřebovat řezat 2,5 metrový desky, tak je to málo. Musel bych mít stejně 3 metrovku. Takže asi stejně 1,5 metrovku si ještě budu dokupovat. Takže jestli rovnou nekoupit 3 metrovku, tady na ty dlouhý řezy, a třeba nějakou metrovku, nebo mě by stačila i kratší, na nějaký jenom kapovací řezy. Jo, dělají se takový ty kapovací lišty, jako pily, jako má třeba Muffle, myslím, že i Festool dneska už, tak dělají fakt kratoučky, aby se vám to nepřevažovalo, když řežete ten materiál napříč. No, takže to jenom k vašemu zvážení. Dejte mi zase případně do komentářů vidět, jaký jsou vaše zkušenosti. Tak jo, já už budu muset jít na ty buřty. Díky, že jste koukali. Mějte se krásně. A
dělejte něco.